Dobrý den, moje jméno je Dalibor Planý, já jsem ze stavební firmy Dalpa SRO a právě se nacházíme v cihlovém bytě 4+1 o výměře 70 metrů čtvereční v Brně v Černých Polích, kde jsme prováděli kompletní rekonstrukci. Začali jsme tím, že jsme vybourali nějaké cihlové příčky, poté proběhla výstavba dílčích příček, začaly se renovovat stěny, sádrokartonové podhledy, do kterých se schovala elektroinstalace. Prováděli jsme výměnu elektrických rozvodů, sádrokartonové podhledy, nové podlahy, omítnuli jsme a vymalovali jsme zdi a položili dlažbu a obklady v koupelně a na WC. Rekonstrukce probíhala 2 měsíce a byla dokončena v červenci 2022 v domluveném rozpočtu.